decizněním hlas. Ano. Nazdar, tady tvůj zločinecký boss. Okamžitě se sejdeme v síni zla. Jistě. Mě tak kdo mi volal. Necháme to tady! Nazdar. Kde je? Já nevím, třeba se zdržel nebo něco. A kdo to je? No, náš šéf? Máme šéfa. Jo, máme, když nám volal. To ještě není. Nějaký podezřelý. Oni nás museli napálit. Tolik stráveného času. Ale mezi tím jsem myslel, jak sparalizovat detektiva Šmoulu. Bez rnku. Budou v háji. To je výborný nápad, profesore. Děkuji. Tak co, jdeme na to? Ano. Taky jo. No. To je ale krásný den na procházku. Jí, prosím. Ženu, pane bože, co budu dělat? To nejde. Už vím. Zavolám Koláčkovi. Haló, pan Koláček, musíte mi pomoct. Kde k sakru je? Už tady měl bejt. Čau. Výborně, už jsi tady, potřebuji od tebe pomoc. Děkuju. No, potřebuji dostat zpátky svůj hrnek. Do těho, co máš znovu? No, profesor Želvička a jeho poskoci. To je zajímavý. Sác. Tak mu zavoláme a domluvíme nějaký podmínky. To by šlo. Tak jo, jdeme. Můžeš mi říct, proč jsme někam chodili, když jsme mohli volat odsaď? Spojí mě s profesorem Želvičkou. Okamžitě. Volej, profesor Želvička. Haló, slyšíme se. Dobrý den, detektive Šmoulo. Co potřebujete? Potřebuju svůj hrnek. Proč by jsem vám ho měl dávat? Protože je můj. Ale mám nějaké podmínky. Jaké? Navrhuji vám, že by jsem vám mohl vyměnit vaše komplice. Ale vy žádné mé komplice nemáte. Jak to víte? Dobrá. Tak vám vyměním velmi tajnou informaci.
proč váš šéf nepřišel do síně zla. Jak o tom víte? Prostě o tom vím a já vám to řeknu. Za svůj hrnek. Dobře, kde se sejdeme a kdy? Za 15 minut na autobusové zastávce. Dobře, naschledanou. A přineste můj hrnek. Naschledanou. Výborně. Jsme tady opět minut dřív. Máme čas si vymyslet nějakou unikovou cestu. Pojedeme autobusem. Dobrý nápad. Nevíte, jak to funguje? No, tady jsou nějaký písmenka. Jo, a tady je to, hele, vidíš to? Ne, ale tady musíš tohle. Jo, jo, takže to jde za 15 minut. Super, super. Tak jo, teď si na ně počkáme. Dej mi můj hrnek. A co ta informace? Tu ti dám, až mi dáš hrnek. Nikde. Tak z ruky do ruky. Informace. Byl to on. Co byl on? On ti volal. A co, vždycky vítězí? Se nám utekli. No. Ale naštěstí jsem jim na hrnek připevnil sledovací zařízení. Zjistí, kde jsou. Jasně. Tak co, už jsi zjistil na tý cihle, kde jsou? Jo. Jsou hora na černý říčce. Ještě není. To tady Proč jsme někam chodili, když jsme mohli zavolat tady tuč? Nevím. Já taky ne. Koho to napadlo? Mě. Možná. Tebe. Ty tady Ahoj, kip. To potřebujete. Takže jsi prodala. Vzal jsem si mandarin, jenom jeden stroužek. Tak jsem si pobudil. Ale pěkná rukáska. Tak to se jen. Sakra je. Čau. Výborně, už jsi tady. Proč jsi mi volal? Potřebuji pomoc. S tím? To nevím.